Strašně mě oslovil rozhovor s psychologem, český psycholog, pan doktor Herman Marek, který má ve své ordinaci fotku, nad stolem má fotku. Na té fotce je člověk. Ten člověk přežil koncentrační tábor, ten člověk přežil Osvětim. Vrátí se na místo po 50 letech a ta fotka zachycuje to zoufalství, ta fotka zachycuje ten výraz tváří, ten pláč. To vás úplně ohromí. A on tvrdí, že ji tam má proto, aby si dennodenně připomínal to, co on ve svém životě považuje za opravdový problém anebo obyčejné nepohodlí. Aby toto uměl odlišit. A údajně ho i dost často štve to, že na to sám zapomíná. Takže to si myslím, že pokud si uvědomíme, nebo ti, kdo mají neustále blbou náladu, včetně mě kolikrát, toto je třeba věc, co mě pomáhá.